Tak. Akce. Pojď na mě. Ty vole, tam se může kousnout. Ty vole, tam se může kousnout, je? Tak nějak. Tak. Ale já... No, ty vole, to byl David lepší teda, ty vole. Že? No, kurva, vole. No, vole. No. Já tě schovám, vole, prušen, no, ty jsi to rozmázl toho Snakea, ale. Ježiš, fakt. Opravdu, jako. Počkej. Jak se to píše? Snake. Foto toč. No, všechno se pobavíš, vole. Vytříháme. No. On to už nepůjde, ty vole. Počkej, až půjde okolo, já mu řeknu, nebo se hady tak za 500. No. Co se vám vrátí? Když jsem udělal video, a to pak prodáme do kin. Jak může lézt tak křivě, vole, no. Ten had. No dobře, tak jako... Proč si tam nesedneš naproti? Protože to retard, vole, no retarda, vole, hlavně, že má tady, vole, furt kus hada, vole. No však jasné. Až teď to zmizí a frajer... Mně se výjimečně naklepou ruky a... ukousne... novou. Pojď! Pojď, já už platím, jdeme dom. FMI, ten nápis je píči. Ty vole. To tomu běž na konci, vole. Nebudeš zavřešit v tulkách, vole. Ty vole, já jsem psal, že jsem... Jsi měl napsat pod to tady. No. To nemáme ne, vole v záběru, ne, ale... To jsme tam spíš měli dát, co... No. Doma máš bramburek. Že to žere. Až to zežral. Doma je. Doma ne, jakože přibývají ty písmena. Ne, doma ti otevřu. Ne, nezlob. Jdeme. Ne, já mu zaplatím a jdeme. Chceš napít ještě? Podává nezlob, ne. Zkrátíme film, vole. Ne, jdeme. A před to, vole, to budeš to, vole, dej dvakrát, vole, jakože double. To jako není, co se ti jako na Davidovi nelíbilo. Ne, pojďme. To je pičo, vole. No. Výborného hada jsem měl, vole. Právě. Skurvil jsi celý film. Proč? Ty to leze úplně shaderem, ty vole. No dobře, tak vole, další film točíš ty. Ten hajt leze tam mají zpátky, vole. No, všechno ano. Už. No. Počkej. Ten noca zdej pryč už. Ochu, ale ten hajt leze starý má, že to sežral startu, a teďka zase jde zpátky. To jsme neměli ještě usekávat. Já? Jo. No. Potom nejenom hlavičku, vole. Hm. No, pojď na mě, vole. Jsi přilepil. Počkej, dopravdy to vypadá taky tak blbě jak na tom. Jo. Ano. U reálu ještě hůř. A nevíš, že mám prst jako na té kameře. Ne, vole. No, dobré zjištění. To má ještě kus prdele a už jí kus má další. Který to byl, že? No. Se blbě otáčí, co? No, on mu urval spotky, tak to lepí. Ty vole, tam bude tak 15 fotek, ty vole, z toho použitelných. Ježišmarja. Dej si ho do pusy, vole, nasliň ho. Podlizni mu spodek, vole. Kurvi ho, a ne, pak nech jenom hlavičku už úplně. Kurvo, teď dělá chytrýho, vole, že? Dělá bílou čáru už. To je mimo mazat, teprv. Či tady něco škrtlého se dívám na vrchu. No, že to není nemá to GPS. Jo, takhle, jo, tak. Ty bylo dobré, jako, že nenatáčíme. Rozkouškovaný had další. 5 minut v hajzlu, vole, 5 korun prdeli. No fakt, ty vole, no skoro 6 minut už to je. To jsou druhé rekvizity, jako. Mhm.
Zažádáme o rotaci, ne? To ministerstvo kultury. Jo? Rozvoj české kinematografie. Co jste udělali, vole? Čuha nebo odpověď. To bude hlavně. Thank you.